s vínem, ale to překvapení není to víno, ale ti chlapi, kteří ten list přiváží, protože chlapi z Ořechova se nechtěli nechat zahambit a řekli, když můžou být děcka z Ořechova, když může být kasa z Ořechova, tak se před 2 měsíci dali dohromady a založili chlapi z Ořechova. A to si zaslouží velký potlesk, tahleta jejich odvaha. 2 měsíce usilovného tréninku. A když jsem se bavil, když jsem vezl ten list, tak někteří z nich si poslední 2 zkoušky nepamatují. Tak jsem sám zvědavý, co vám z těch svých vinařských dovedností předvedou. Máme tady pokřtěn. Na pěkném kopečku. Švarná dívčina ostává, která ráda chlapcom úsměvy rozdává. Chtěl jsem já jeden, šel jsem krom s radostí. Řekla, jsou dnes stárkou, mám inší starosti. Musím to naše právo hodem nastrojit a šikovného chlapca hody si napůjde. Starší stárko, dveře otvírej a ty milá kaso, písničku zaspívej. Stárku, kaso, a i vás muzikánku. To, že dnes dojdete, jsem věděla a od samého poledně z okénka hleděla. Na tuto chvíli tolik se těšila a to naše právo starodávné hodom strojila. Aby se dobře hlédal, to bych chtěla. Kdybych ho někdo sebral, hambou bych zhořela. A teď už, pojďte všichni k nám do dvora. Dnes je u nás zima a pitní plná komora. Ořechovská hospoda, Ořechovská hospoda, zdravé.
čeká po mně ptáví. Hody, milé hody. Už? Hody, milé hody. Už jsem do doma, už jsem štít i noci, doma nenocoval. Už jsem štít i noci, doma nenocoval. Thank you.
Už si papi nám to vyžrali a... Tak, jeden. Poženám, poženaj, všetko nám dobré. Oh,